2 DR zóny jsou mezi zatáčkami 8 a 1 a potom na té rovnice zatáčkami 2 a 3 závodnice. Už v systému DRS na sklopení zadního přítočného čidla na vozu DTM mám zádu, kde přítočné čidlo, které mám sklopit, samozřejmě snížit přilnavost a odpor na té rovnice. Takže pánové, držím vám palce, dávejte pozor na sebe okolo. Ta zatáčka číslo 1 bude hodně těžká. Dávejte na sebe pozor, vepředu se to naštusuje, takže dávejte opravdu pozor. Takže 24 do startu závodu, viděli jsme nádhernou kvalifikaci. Teplota vzduchu ještě trošku klesla o 1 stupeň, ale teplota okruhu stále na 30 a za nějakých 5 vteřin nám odstartuje závod, dámy a pánové, začínáme právě. Tady
tematiky, já si troufám říct, že ano, protože Toxic jede samozřejmě na soft pneumatikách a je to dlouhá zastávka, takže změna pneumatik. Ano, bude to změna pneumatik, jsem zvědav, s čím Toxic vyjede. Na 8. místě, v tuto chvíli vyjíždí a jsou to we'll be right back.
Thank you.
přišel.